Narysujte trojúhelník ABC, když znáte všechny tři jeho strany. Jak to budeme dělat? U konstrukce trojúhelníku odteď po vás vždycky budu chtít, abyste udělali nákres. Co to je ten nákres? Vy si od ruky nakreslíte malý trojúhelníček a vyznačíte v něm to, co jsem vám já zadala. Popíšeme vrcholy, označíme barevně strany, které jsou zadané. Pokud budou zadané úhly, označíte úhly. Takže já vím, že strana A je 3,2 cm. Strana A je naproti vrcholu A, takže tahle strana, to je ta, co znám, ta je 3,2 cm. Stranu B, ta je naproti vrcholu B, ta je 4 cm. A zadala jsem i stranu C, naproti vrcholu C, ta je 5,6. Tady u toho příkladu to vypadá, že to je úplně zbytečný, protože jsem obtáhla celý trojúhelník. Ale věřte mi, že u těch dalších dvou typů to bude pro vás důležité. Takže to budeme dělat i tady, abyste si na to zvykli. Tak, to bylo za prvé nákres. Za druhé bude konstrukce. Tam mi budete rýsovat ten zadaný trojúhelník. A hned vedle budeme psát zápis. Proč zápis? Tam uvidí, pokud to po vás bude někdo kontrolovat, po jakých krocích jste ten trojúhelník rýsovali. Co jste udělali nejdřív, co potom. Tak, jako první věc narýsujeme základnu. To je úsečka AB 5,6 cm. Takže narýsuju úsečku 5,6 cm. A rovnou označím písmenky body. Tak a hned napíšeme první bod toho zápisu. Jak se ten zápis píše? Vždycky mi nejdřív napíšete, co jste narýsovali. Takže teď jsem narýsovala úsečku AB, tak napíšu AB. Potom je středník. A za ten středník přijde napsat vlastnost té věci, co jste narýsovali. O úsečce víme, jak je dlouhá. Já jsem ji tady měřila, byla 5,6 cm. Takže napíšu, že velikost úsečky, to umíme zapsat, to jsou ty dvě rovnoběžné čárky, do kterých zavřu tu úsečku. Velikost úsečky AB je 5,6 cm a mám první krok zapsaný. Další věc. Když je trojúhelník zadán všemi třemi stranami, tak se rýsuje pomocí kružítka. Tak a teď tady už vám pomáhá ten náčrtek. Vy vidíte, že strana A je 3,2. Strašně často dělají děti chybu v tom, že stranu A rýsují z Ačka. Není to pravda. Strana A je naproti straně A, takže těch 3,2 je tady. Tak vezmu do kružítka 3,2. A teď vidím, že v tom náčrtku je to tady z Bčka. Takže to kružítko já si tady zapíchnu do Bčka a udělám kružnici. Znovu, nebudeme tak tlačit, aby se nám to kružítko nerozjíždělo. Doufám, že to tam uvidíte. Tak, udělala jsem kružnici 3,2 cm. A zase hned popíšu, co jsem udělala. Udělala jsem kružnici a protože těch kružnic budu dělat víc, tak ji tady označím jako že K1, první kružnice. A jdeme na druhý bod zápisu. Za druhé, co jsem narýsovala? Kružnici 1, středník. A teď vlastnost té kružnice. Vlastnost kružnice se píše tak, že se zapíše ta kružnice, udělá se závorka a do té závorky přijde nejprve bod, kam jsem to kružítko zapíchla. To bylo tentokrát Bčko, takže napíšu bod B. A jako druhá věc se do závorky zapíše velikost, kterou jsem si do toho kružítka tady naměřila. To bylo pro nás těch 3,2 cm, takže tam bude 3,2 cm. A máme hotový druhý krok. Už jsme použili základnu, použili jsme jednu stranu, zbývá mi ještě použít třetí zadanou věc, a to je strana B 4 cm. Takže naměříme 4 cm. Vidíme, že ta strana, ty 4 cm, běží z Ačka, takže zapíchnu kružítko do Ačka, udělám kružnici. A zase hned označím. Dělala jsem kružnici druhou, takže K2.
A jdeme zapsat třetí bod zápisu. Co jsem narýsovala? Narýsovala jsem kružnici. Druhou. Jakou má vlastnost ta kružnice? Kružnice zapíchla jsem do vrcholu A a v kružítku jsem měla 4 cm. Zatím je to jednoduché, ne? Tak, teď mi tady na průniku těch dvou kružnic vznikl bod, průsečík. Když se podíváte, tak to logicky musí být tady ten bod C. Takže tady je bod C a já ho zase zapíšu. Co jsem tam teď napsala? Bod C, takže bod C. A teď vlastnost toho bodu C. Vlastnost bodu se píše tak, že musíme napsat, na čem ten bod leží. Takže napíšete, že bod C leží, ta značka vypadá jak euro, znak pro euro. C leží a C leží na dvou věcech. Koukejte, leží na kružnici K1, protože je tady, to je součástí K1, takže leží na K1. Ale zároveň leží tady i na K2, tady to je součástí i kružnice 2. Takže já tam mezi udělám takovýhle oblouček, to znamená průnik. A napíšu tu druhou kružnici. Průnik je to, co mají ty dvě věci společné. Tak, no a zbývá nám poslední krok. Spojíme to. A máme hotový trojúhelník ABC. Takže zapíšeme poslední zápis, spojovali jsme a dorýsovali jsme trojúhelník ABC. A máte hotovo. Takže ještě jednou, u konstrukce trojúhelníku odteď pro mě vždycky nákres, konstrukce a zároveň s konstrukcí zapisovat zápis. Jak se ten zápis píše? U úseček píšeme velikost, u kružnic píšeme závorku a v té závorce je vždycky nejdřív bod, kam zapíchnu kružítko a pak velikost, jakou jsem v tom kružítku měla. U bodu píšeme, že bod leží na průniku dvou věcí. Průnik se značí obloučkem.